Olomoucká pevnost Poznání připravila pro malé i velké komentované pozorování ptáků na krmítku. Akce je součástí ptačí hodinky, kterou pravidelně organizuje Česká společnost ornitologická. Odborníci zjišťují, kteří ptáci u nás v zimě ubývají či přibývají. Sčítání se můžete zúčastnit už tuto sobotu 7. ledna od 10 do 15 hodin. Stanoviště pro pozorování opeřených návštěvníků bude vedle budovy Science centra. K dispozici budou i dalekohledy, chybět nebude ani odborný výklad. Ptačí hodinka a sčítání proběhne i následující sobotu 14. ledna.